letní pauze pokračuje krajská soutěž v nohejbale. Tento víkend u Dubu v Lize. U mikrofonu mám Hinka z nohejbalového klubu Liha. Hinku, vás teď čeká v sobotu a v neděli docela důležitá soutěž, krajská soutěž. Můžeš nám o tom říct něco bližšího? Ano, takže my začínáme po prázdninové pauze. Pokračujeme v dlouhodobé soutěži playoff a přijede k nám v sobotu tým Čelákovic a v neděli čekáme Nymburk. Oba dva zápasy jsou důležitý, protože bychom se chtěli umístit ještě na pozicích první nebo druhý, aby jsme tu sezonu zdárně zakončili. A teď si stojíte jak? Na jaký jste příčce nebo pozici? Teď jsme pátý s tím, že máme ještě zápas v dobru, takže když bychom o víkendu oba dva zápasy vyhráli, tak se můžeme posunout třeba na druhý, třetí místo. A z kolika týmů? Z šesti, který hrajou finálovou skupinu. Jak se připravujete? Tak teďkon o prázdninách jsme měli pauzu, ale poslední 14 dní teďkon trénujeme dvoufázově, třífázově, takže doufám, že to k něčemu bude. Já jsem od kluku slyšela, že seš trenér, tak seš pes na ně? No, ono to moc nejde, protože každý to dělá po práci a tohle. A v dnešní době, když jste na někoho pes, tak ani ty kluci nechtějí chodit. Co můžete vyhrát? Nemůžeme vyhrát jako prakticky nic, ale když vyhráme soutěž, tak bychom mohli jít do kvalifikace o druhou ligu. Ale zatím na to nemáme finanční prostředky ani tým. Hrajete tedy v sobotu a v neděli, zopakuj nám v kolik a kdy se můžou diváci těšit. Takže my hrajeme v sobotu od 9, po nás hraje náš B tým proti Mníšku a v neděli hrajeme znovu od 9. Takže srdečně vás všechny zvu, přijďte nás podpořit a podívat se na krajský nohejbal. Chcete podpořit nohejbalisty z Lihy, tak tuto sobotu a neděli můžete přijet do Lihy od 9 hodin k Dubu.